Čau, to je tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u nové minisérie naší Let's Build série. A co v této minisérii budeme stavět, to nám poví Zekir. Dom na stromě. Na stromě? Vzduchu. Jo, jste tady všimli, naschvál stojíme tady před tou cedulkou, jdu ve vzduchu, takže zkusíme to nějak postavit a jak bychom si ho představovali, to nám poví Zekir. No, asi z volny bychom to urobili. Jo, něco jako je tam vzadu, ten poslední toho treehouse. Takže něco takového zkusíme, tak jo. Čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 17. července, 4:45 odpoledne. Jaký máš ten čerpek? Faithful. Bessy Falls. Proč? Uvidíš. Čekej. Zatím nějakou tu cestu začněme. Jo, lidi, jsem zpátky, omlouvám se mi nahrávání, Minecraft mě spadnul, ale dobré, tak ukáž, co pak máš. Ale jako vidím tu hlavu normálně, jsi měl Faithful, jak jsem viděl bugnutou. A je lucky? Ale pozri, jako to vyzerá ta hlava. Já to vidím. Kde je to tady buguje. Já se vůbec nemůžu dostat. Když tak budu pokládat za šutry, jo? To. Tak a jak máš ještě ty schody už takto a hore? Jo, asi jo. Takže toto bude potom. Takto. Chceš další? Důmáš. A zá s tím. Vyhazuj rovnou. Tak a já tady si zničím trošku to sklo. A tady zkusím něco vymyslet, jaká něco napadlo. Ne, moje sklo. Takže kde pak to? Bez sníh to nic. Počkej, toto si nebudem dávat, tak to. No tak to. Kolik to mám? Jo, ale co se mi to seká, jak mám ten flows. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já nepocitujem to, že bys měl nějaké jiné FPSka. No, to skáče prostě, mám 25 a pak jenom spadne na 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne, asi do takéto výšky? 6. Možná bych to dal třeba ještě jako pět, víš, nebo jak to myslel ty? Aha, vlastně, tam s tím domem to musí být zrovna, takže to musíš až... Musí? Tak do 100. Tak bych zkušel to dát do 100. Nevím, já se ho přepnu zpátky. OK. Aby se to tak nesekalo. Ty osoba je chvilinku trvat. A jak co jsi dneska dělal? No ani velmi nic. A teď se ho dokoukám, přepnu docela rychle, už to mám. Takže tohle nepotřebuji už, potřebuji tohle. Dělal jsem na 100, takže... Vlastně... Tak toto bude... Tak se vyskupuje, tak to, dobré. Teďka vyhraju tady s tím začátkem, tak to zkusím zatím nějak vystavět. Tady zkouším udělat nějaký sloupky. Dobre, tu. No a do jakého štělu tu robíme? Z té volny nějaký středověky dáme? Toto ještě nie je, chápeš? Jasně, chápu. Tak toto preže, chápeš? Volna, tak z té volny se zase většinou staje docela moderní, tak já nevím. Tak ale zvony se stávají zase středověké. No jasně, tam to je takový, ale nevím, zkus něco vybrat, nějaký design, zkus tam nějak načít, navrhnout. Tak ještě musíme robit schody. Říká, nevím, jestli to bude jeden barák, já jsem to udělal jakoby, jako tu máme tam ten treehouse, že to bylo prostě takový to bylo takový komplex. Ty na to. Je to prostě komplex víc baráčku. Možno. Taky tím hory. Že tady není nic hořlavýho. Kaž, to uděláme takto a takto. To se to jako nádherně spojí, ale vypadá to celkem blbě. Já jsem si tady počul ještě bloky klasický.
schody. No. Myslím, že to vypadá z tak zla. Pivo. Tak. A jaká dvakrát půstu. A rovnou vyřešíme i osvětlení. Chceš se podívat? No, ty to možná vidíš, co jsem vydal. Mm. Co ty na to takhle? Pěkně. Mhm. Když tak půjdu pomoct těma schodama teďka, tak... Aby jsme se potkali. No, tak ty chodíš už druhou rovnaně. Tak jo. Něco, že jsme se mohli potkat. Do jaký to ta vejšky? No. Nedalo bys to ještě takto, aha. Pozri. Co? Počkej. To je takto schody. Co chceš mít takto? No je zkus to nějaké myslet, vidíš, to mě nenapadlo, jak vám jakoby do toho zakomponovat ještě schody k těm glowstoneům. Zkus to uvidíš, jak to bude vypadat. Tak jsem to tam dal. Ale jsem se to nikdy nestal takový špatný nápad. Co jsem mi líbí, ale co jsem měl ten nápad, že by tam mohlo takhle hořet, se mi celkem líbí. Mhm. Vidím hore. Tak, já jsem nahoře, kolik je tady vejška? 100. Mhm. To jsou jaký? To jsou normální, klasický? Mhm. Já si to vezmu. A jedu zase druhou stranu. Tak zase to bude to sklo na těch kvarcech? No. To, vidím, to je pokladaně. Jdem dole iba. A to můžeš jít zase nahoru. Tak, už to tu je. Co tak to spojí? Aha, hore můžem jít. Tak já už jdu. Aha, to jsem seknutý pod tím, to dobré. Počím. Vychází tam trošku ten sol. No teda ten oblouk. Tak. Tak a můžeš až nahoru. To můžu jsou hustý schody. Teď chtěl spojovat to, mám zničit? Co? Tady jsi to měl spojený, jak jsi měl. Tady jako by to měl takhle. Čekej. Takhle jsi to tady měl, jak jsem to zničil. Toto, a to je jedno, jestli jsem to toto. Jo, já tady ještě takto a tohle. Taky, taky grécky ten domov vzduchu. No, proč by ne? Ne, tak to. Takže do jakého štělu to dáme? Já jsem navrhnul tu vlnu. Jenom to by si chceš, jestli jsi pro, nebo jestli navrhneš něco jiného. No jako tu vlnu chcem řešit, to mám do středověkého štílu. Jako, taky středověký dom vo vzduchu. A já jsem klidně zachoval nějaký tady ten design. Tohle tohle. Tady se mi fakt líbí ta tvoje střecha, co jsi tady udělal. Tak to zkus nějak vymyslet. Tu strechu by som takú to mohol urobiť, akože iba nedal by som tam kvár, že proste také stredoveké by to bolo. Jo, že by sme tam nechali akoby jenom to drevo? Nie, že drevo, ale proste, že tu by som urobil nejakú ešte terásku. Počkaj, to idem ukázať ti dole. Proste niečo také, že takto by boli proste, vieš, okna a zase toto. Jo, niečo ako sú nie to první. No ako sme stavali napríklad na ten server, vieš. Co jsem postavil? Server? Teďka já nevím, jaký server myslíš, my jsme hráli na více. No, pro jeden server jsme stavali taký středověký dom. Jo, já už vím, který myslíš. Jo, jo, jo. To je něco také, prostě. No, klidně. Že chápeš, ona tam bude, tak. Jo. Tak jo. Podlahu dom z tohto. Tak ještě zkus nějak vytyčit, jak tu terasu chceš velkou, já ještě tak vyplním potom a zkus tam nějak nadizajnovat. Toto by som dal tu terasu takto. Počkej, až takto. A ještě malinko do strany, ne? Třeba ještě o dva boky na každou stranu. No, to je viac. Dám ještě dva, o čtyři do boka, dáme o šest do boka. O šest? A je tady dva, tři, dva. Čtyři, dobře, šest. Šest, takto. To by som už premenil štýl, ale uvidíš, ako to dalo, toto. OK, tak ty budeš dát jednu stranu, já to ještě tak potom nebudu opakovat. Jo, tady už si dal vlnu, tak já si učím.
Na tom poslední kvarcu tady nahoře nebude sklo už. Počkej, to nemá být volna. To tak jsem co? Chtěl kvarc. Kvarc? Albo. Iba také ohraničení tohto bude. Jo. Počkej. Ten kvarc. A tam dám, uvidíš čo. A toto bude jinak trošku. 4, 5, 6 a na tento bok to dáme. Tak to uděláte to u tebe? No já už to tak mám. Jo. Tak, a sem bude taký prechod. Počkej, jak já to ještě tak. Dobré. Počkej, no. Náro, telefon. Takže zvoní mobil a zase to neslyší. Ty to slyšíš, ne? Jak to tady hučí teďka? Mhm. Ach jo. Tak, teraz sem budu dvere. Ale to dám. Který, železný? Jo, dřevěný. Tak, tak teraz... Tak můžeš třeba nějak vytyčit ten design pomocí té vlny, nebo nějaký ten tvar? Počkej, tak to, toto by som to možno takto, obo... Nebo by som to možno dojít. Což by jako by ty dřeva koukají nahoru, že by zároveň, no. Tak, teraz sem by som dal. Až na konec tý terasy, jakoby? Tak, počkat. Tak, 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 tak. Počkejte, to bude rovno už takto. Teďka nevím, kolik ty tady máš, o kolik to máš, jako o jedno, jo. OK, takže to je tady. A je to tady do té vejšky. A tak to, dobré. Skoro bych tam dal obyčajné, asi. Tak to. Tak to. A tady nahoře bych dal možná vlnu, ne? Taky, tady na dveře, podívej. Čekaj, tuto by som to už voľne dával. Tuto by som to dal možno z dreva. Takto. Jo. To už sedí potom bude stěna. Koľko to dáme? To má asi byť vlastne toto 6, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, drevo. Ešte okay. Raz, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takto drevo hore. To, aj to dáme tady, takto. Vyplním to sklem. Počkaj, okay. Ešte tu sa to máme týchto. Tady uděláme vlnu. Dobré. Aha. Tak to. Mám to teďka vyplnit tím dřevem? No, a já jdem. Jdem tak do kolečka, víš. Jasně. Když tak pojedu tady po té další straně vždycky. Počkej. No. Počkej jenom chvilku. Tak lidi, jsem zpátky, omlouvám se, musel jsem na chvilku odeběhnout, ale už zase pokračovat. Tak jak tady koukáme, tím udělal tu podlahu. Já jsem to stihl mezi tím seknout, kde jsem se znovu zapnul Minecraft. Jo. Tak jo. Tak to ještě. Dobré. Robíme to aj takto, že tam bude to. Co? No. Že pod strechou bude ještě ta voda. Můžem. A co je tady to? Co tady bude co? To len takto. Může se urobit okno například ještě takto. Tak to by som dal až takto. Jo. Sem by som urobil. Tak tu trámy.
Tak já to ještě tak splním tady s tím. Dobré. Počkej, tady to ještě nebo blok takhle, tak já to ještě tak rovnou navýším těch dveří tady. A je to takhle souhlasil s tím, co je na druhé straně. Tak. No toto by jsem možno. Tady by se možná ještě udělal sloupy, ne? Tady jak jsou. No mohli bysme. Počkej, se to nedaří tak na druhý, tak jinak. Takhle. Dobré. Já si myslím, že takhle dobrý. Jsem urobil schody. Že tu by bylo takto stěna, a schody boli z této strany takto hore. Jo. Uvidně bylo tak, že vodě řahně schody. Dobře, tak jo. Takže jsem myslím urobil takovou stěnu. Potom tu by som robil nějakou místnost. Teďka jako by zase vlnu tady se naskládat. Jako stěna. Tak, dvere si zoberiem. Dám sem. Když tak naskládám vlnu, ty se potom ještě tak vytýč dveře. Tak jo. Nevím, sem by se možná si dver nedával, ne? Aby to nebylo také až příliš uzavřete, či? Počkej. Kam dveře? No tu. By som o stěnu nerobil. Asi. No. Tak to by som to možno... Abo no. Iba takýto priechod by som urobil. Napríklad, že takto by som to iba nechal. Takhle. Možno. Ne, skoro toto. Ale iba takto. Já takhle bych to nechal. Je dobrý. Stejně jako tady. Tak. Tak teraz tu bude to vlastně. Tak to už tak uděláme ve všech místnostech dalších, tady to. Dobře, va. Počkej. No, to bude stačit aj tak, takže. Alebo poč. No, hej, to bude stačit. Uděláme to ještě takovou dřevěnou střechu potom. Jo, je taky tam jsem udělal jednu. A potom bude víc takhle baráčku. Tak můžeme. Takže takhle jeden to by mě přišlo se zbytečný. Veď. To by nějaký dom, potom bychom mohli urobit nějaký taký obchod, jakože. Jako jsem já stál vtedy. Tak jo, a teraz tu vlastně budou ty schody. Takže se to tu celé zničím. Takže ještě musíme propojit nějak, ne? S něčím. Tak s čím, kde to propojíme, tak počkej. Asi takto. Asi z strany bych to asi nedával. A tam ne, tam by to potom už zase bylo blbý. Tady dáme dveře takhle. Jo, tady už se to nedostanu. No a schody jaké dáme? Nevím, zkusím se nějakou kombinaci. Tam ale tím už tak udělám osvětlení uvnitř. Ne, že ty dvere tu nevyjdu. Se budu muset posunout, nebudu v středě. Jo. Já teďka udělám takový středovký způsob osvětlení, takže moment. Vidím si inventář. Musím si třeba počít, kde to je tady i ten frame a... Jak to dělá s tím ten framem, že se vám potom dá točka a vypadá to tak pěkně. A hoří to. Co to urobím? Ještě i toto to můžem dát. Jo. Počkat. Co? Tak to, nebo tak to naopak. Takhle bych to nechal. A jak jsi udělal teda? Dáš jiný frame a potom klikneš tlačko tam, kde nie je ten jiný frame, tam vidíš na bok. Jo. Klikneš, no ty kde klikáš? Ty myslíš, že tu na bok, na kraj boku úplně. Já tak počkej. Jo, mám to. A kovadlinu. Ty schody tomu jsou nějak... Tak. Tak a sem hore by som robil nějaké izby.
alebo niečo. Ale tak najprv zradím túto dole. Tak ty robíš osvetlenie. Jo. Tuto by som dal... Tuto by som nechal úplne tmavé a sem chcem urobiť niečo. Co bych nechal tmavý? Počkajte, o niečo hľadám. Toto tu. Tu nedávaš žiadne terče. Dobre. Dobre sem. Abo, môžeš, v pohode. Tak uvidím, jak to mám baví pán, potom až tam ty uděláš. Tak. Aha. Pozri. Čekaj. Musíš najprv to zatúknuť. Jinak. Hop, hop, hop. Takhle. A je to jednoduchý. Čiže to nejde? Počkej tam za štorčku. Počkať. Spomínám takto. Může to mi normálně dát. Je tam nešlo na to kliknout. Čekaj, aha. Pozri. Tam torčku, pozeraj. Torčka. No, já jenom jsou nějaký lak, to je jedno. Tak já to ještě tak udělám. Tady, tady. Čekaj. Já jsem to tu robil, co jsem chcel. Že se na to máš přizpozřít. Já hned jsem tam, já to ještě dodělám. Sledí tři. Já, asi by jsem to... dám na porovnanie. Kde je? Tu je. Čo vyzerá lepšie? Ukáž? Ktoré? Ty opäť. Možná ten normální, ten na levo C. To bude teda, ale nesmí vidieť osvetlenie. Že sa roztopí. Tak ešte, myslím si. Ešte tam to vlastne vzadu taková. Tady ešte. Chybí. Tak. No, a teraz. A ja sem to osvetlenie budem musel byť inak. Ale tu do tých roh chcem niečo dávať. Jo. Čakaj. Tu iba tieto ti zničím. Ja to tam potom už urobím. Kde to je? Da, toto. Toto. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. A taky pláta střeba. Tady to ještě takhle ještě na střeše zvýším třeba o 4 ještě, jo? No tak jako nevím, urobíme druhé poschodí až potom tu střechu, či už rovno teda střecha bude? Tak jak teďka ještě udělá půdu a tam by se udělal teda nějaký ty pokoje. Dobra. Tak jo, takže udělám to asi stejně vysoký, ne? Takže... Akorát, aby to sedělo, tak mu se zničit tady tu krajní vlnu. A místo ní dá dřevo. No jako to urob tam. OK. Chceš tak potom pojít na video, co jsem tady udělal. A s tím survivalem nevíš, co se ti stalo? Ani mi to nešlo ani sa, ani mi to nešlo otvoriť, ani... Proste neviem. Ale ľudia to nejaký chybový hlášení, nebo co sa dělo? Mi to proste nešlo otvoriť a tam mi niečo napísalo, že... To proste nešlo otvoriť vôbec ani co, ani do môjme, ako to nešlo za nikde. To je tak to... Som asi chytnul něco při natáčení. Já mám pocit, že tam ten Minecraft spadnul, jak jsi to nebol tím. Nevím. To je jedno. Dobré, takže... Čeká, to je... Ufak. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tady uděláme potom stejné rozložení těch pokojů. 2, 3, 4. Jako dole máme, nebo tam potom uděláme jiný? Jo, já jsem možná jiný urobil. Tak a ty drámy tady styčím, aby to vypadalo. 3, 4, aspoň zvenku stejně. 2, 3, 4. Počkej,
4. A okna asi budou úplně stejně, ne? Jakoby to rozložení. Jak to bude vypadat? Tak. Co teďka děláš? No. Kuchyňu jsem robil. Já se to půjdu podívat. Tak, toto by som dal nejako jedale. Máme okolo 20 minut, takže čas. Mm-hmm. To je vždycky dneska, ale když to asi nestihneme ten domek. Ty pokoje nahoře nestihneme udělat. No. Tak. Sem by som to dal takto. Taky je tady pode mnou věř. Tam třeba zkus udělat taky nějaký malý komínek z těch kuchyně. Můžem. To je pěkný. Takže koukám, že tě v poslední době ten zbyt nějak chytnu od té fontány, co? No. A to ten kamen. No, to bych to musel trošku prerobit. Tak to prerobím. Uvidíme, jak to vyjde. Tak budeme potřebovat toto, toto. Toto. Koukou mi tady nahoře v patře to hotový. Mhm. Počkaj. Sem by som z toho mohl urobiť aj krp. Pane, co myslíš takhle ten vršak dělaný? Mhm. Dobrý? Mhm. Čekaj, dělaný. V tej kuchyni to prerobím trošku. Kašek se tady udělal. Zatím vypadá to tvoje. Dobře. To pěkný. To z vrchu robím. Dobrý. Pěkný, pěkný. A já dám den. Den, co jde. Že to nebrafne takhle, když to uděláš jako malý. Tu je krp urobený. Jsi já krp? Mhm. V každém případě musíme ještě zničit tu vlnu, protože taky chytne. V tom případě musí jít ta vlna pryč. Klidně krp udělej, ale já tady ještě to dám. Tak to. Sem bude muset být nedrek. A ze spodu to potom přerobím nějako. A
Uvidíme, či to chytí. Ano, to tu se tam trošku prerobí. Tak. Takže teďka budu radši chvilku sledovat. To jsem se nikdy naučil, jak je tady to hoření. Oh, hoří cihly. Tak je to. Tak, jak to je hoří cihly? Tak ale takové si chytnou cihly, jak v tom případě chytnou potom i to dřevo. Tak on to teďka ještě tak navýšit nahoru? Tak zatím... Jde do takové výšky, že to stačí zatím. Potom to stejně bude muset předělat kvůli střeše. A i to vycházelo s současně se střechou. No. Zatím bych to udělal třeba takhle. A tady takhle oblokníš, ukáž? Počkej, to bychom dal ještě takto. Co robíš? A už to šel kouř, čekej. Tak to necháme. Ne? Ano. A už to šel kouř. Nech dám zpátky. To bude takto. Asi mu robíme komín takýto. Tak aspoň na to bude kouř. A kde je kouř? Pane, jdem na první. Počkej, skoro. Pozor. Takto. A takto. Může být. A tak to ještě bude vyšší, podle mě, nebo ještě tu střechu budeme robit, takže zatím to necháme takto. Kaj, to zatím nechám. Potom... No tak, jaký tu tam ty tvoje nedreky? Byli vejš. Obok. Tak se jednu. Není, pak tam ten kouš nevystačí. Cvak cvak a spoj, jak z toho jde krásně černý kouš. Pravej Minecraftí sedu. Tady odsaď. Vidíš? Dobre, no. Necháme, tak nech máš radost. Pálí, pálí. Co tady udělá dole? O, tady pozor. No, se koště uhejbám. Vypadá to pěkně. Si opět, že to nehoří ze zadu. Dobrý, zatím to nechytlo. Počkejte, to tu ještě probím na takto. To mě je spojené pěkně, to je jedno. To vyzerá lepší aj. Jo, jo. Keď to chytně, no tak to jako prerobíme. Není to, protože střecha bude z dřeva. Abo může být ještě z cobblestone. Z cobblestone nebo z čeho. Abo by som robil jako toto. Co? Toto. Jo, kvarc. By som takovou střechu robil, že ten kvarc by byl dřevo a to Dark Oak by byl kobol. Jo. Můžem. Tak já se vrhnem tu do těch isp a ty můžeš vyzkoušet začít robiť tu střechu. Tak jo, takže jak jsi to říkal, kvarc by byl... Normálné drevo schody. Jo. A ty, ale nevím, či by som robil takovou střechu. A Dark Oak by byl kvarc. Kobol. Kobol, jasně. Abo urobíme buď takovou střechu, nebo takovou. Počkej, a teďka hledám ten kobový schody, kde jsou. Jsou stone brick. A tady jsou kobl. Ale to, jakou smysl? Buď takuto, nebo takuto. Tak jakož mám takhle rovný baráček, tak to vypadá, že asi vyjde taková, ale... Tady nezapomeň, že tady jsme měli takový hledat přece výčňák, jako by z toho baráčku. Proto to ještě tam by se tam těž dalo urobit taká to normálna, kde tam. To mě bylo těžké. Tak uvidíme, jak to vyšlo. Že právě, že potom by to bylo, počkej ještě. Když už tak takto, nech to prevísa a tu bude drevo. Jo. A já jsem, víš, právě myslel, že by se to robilo takto, a takto by to išlo hore. Takto hore by išlo a tu by bylo ještě takto kobol. To by byly ty normálné, kde jsou. Nebo už drevo zase. Aby to nechytlo. Nechytí. Jak tak to by to išlo hore. Tak to do šikma a z každé strany. Abo robí to do špica, ako chceš. Robíme to takto. Nech to udělá takhle. Dobre. A do špičky uvidíme, jak to bude vycházet. Třeba to jde pěkně do špičky. No, že to tady vyjde.
Proč? O, to je ten komín. Tak se nějak napojí na ten komín. To je ten komín, no. Počkej, ty. Tak dobře. Tak tebe je drůzný, ale já si tu střechu ještě tak udělám. Dobré. Takže tady to vychází takto. Ako chceš. Správně, jako chci. Ty jsi mi makal na fontáně, tak mi teďka taky nech něco dělat. Dobré, já jsem ticho. Tak jo. Jak to jde? Dobré. Koukám, že už máš vytyčený pomalu stěny. Já to rozmyšlám, že čo tu všetko bude. Už mám, už vím, takže. To vychází takto, tady to vychází takto, výborně. Na chvilku budu na špičce komínu. Ten komín bude ještě nakonec malej. Je, yeah, můj komín. Tak se pojď podívat, jak to tady vychází. Já se potom pojďem až. Dokonce se ani ten komín nevychází. No jako nemusí jít přímo do špičky střechy. Kdo bude v půlce střechy. Tak to. A tady nahoře bych dal jenom potom ty pokoje, dole je ta kuchyň. Tady bych dal různě pokoje. Mm-hmm. To je pro hosty a to. Tak je to gauč, to asi robiť nebudem. To robím takéto. Tak. Sem by som dal možno koberce nejaké. Neviem, či budú hrať koberce. Asi ná. Ty budeš rád, že mňa je střechu nad hlavou, prosím tě. No fakt. Ty jak tam ještě tak tady tu minisérii nazveme? Středověký dům? Tak... Dáme, že... Dom vo vzduchu normálně asi. Alebo ako chceš, no. Tak jo. Dobrý. Zapadá sluníčko, že dáme den. Tak, posílal bych som dal... To sem. Já to tady osm musí jít až takhle. Dobré. Tak. Poličky by som to možno ešte urobil.
to. Potom jeho malinko zvětšíme ten komín třeba o 2-3 bloky a tady je problém. Snad to nechytne, nemělo by. Pro jistotu už to zvětším teďka. A tady to můžu snížit. Zničit teda. Ne snížit, zničit. Ten nedrorek. A už by to nemělo teďka chytnout a potom jenom uděláme. Takhle nahoru zatím. Tady učit blok. Dobré. Chvilku budu mít střechu hotovou. Mhm. Počkej, jenom jdu otevřít, či za chvilku jsem tady. No hej, jsem zpátky. O, prosím. Mm-hmm. Dobře. Tady uděláme tohleto. Tady to venku vypadá, že brzo bude prše. Počkej, já jsem mrknu. Tady to na tabletu zmenšení, takže aktualizovat. Teď jdu pokračovat zase. Tohle je zatím pěkný výhled z hora. A ten náš komplex už ohromný. Až bude tam nahoře na tom kopci stát ten hrad. To je teprve pecka. Takže, jo, za chvilku bude pršet, fakt jo. Sice to nebude nic silnýho, ale bude. Tak jo. A jak to vychází? Co uděláme špičku ze kirpe, jak to tady vyšlo přesně jeden blok takhle. Počkej, už tam. Asi normálně. Jo, takže a z čeho jakoby? To vím jako, že tam dáme sleby, ale z čeho? Asi drevo, oba. Kde je tam kobol? Ok, tak kobol. Dobré, tady to by bylo, tady to ještě uděláme, tady tu špičku. Tak jo. Máš špatně, otočil se blbě. Tam máš ty. Děláš takhle po stranách. Tady to je bohužel do špičky, oni to musí udělat takhle do špičky. Bohužel by to vypadat i dobře. To poura střechu chujka, ne. Ale. Kde jsou kovostone tady? Ne. Ještě hore nechodí, když to chcem ukážet, jak to bude celé. Ok, já už mám střechu hotovo, takže já zkusím nějak udělat ještě ten komín. Zatím. Mhm. Třeba takto. Dobré, když jsem to udělal vysoký, teďka dodáme ten nedrorek, kde? Tu? No, aby nebyl vidět oheň, takže ho byl posunout níž. Tak a pěkně se nám zkomíná už jiné kouř, za kterým se pak vaříš? Zatím nic. Jo, jenom si zatopil. Už jsem pohnutý. Nechoď ještě hore. Já jdu nahoru, asi to pojádá po spodku, co tady udělal. Tady jsem to ještě spoustu věcí neviděl. Tam je jedna místnost zvolená, tak tam něco vymyslí. Já? Čo? To je zrovna taková místnost. Tak tady klidně udělal pokoj, že už pokoj děláš nahoře. No, tam jsem rovně jako obývací izbu. Tak jo. Víš, to tady ještě mám. Tady jsou vlastně ještě dvě místnosti takový. Hm, to bude trošku bobo řešené, co? Ne, tady jsou ještě dvě místnosti.
To je tady jedna, to je druhá, tak. Tak jsem myslel na obyvací a jsem, nevím, jako na zobování. Něco jim myslí. Toto hore, toto tu bude trošku bobo řešené. Okay, takže tady dáme něco. A to. Sem by som skôr dal izbu. Dobre, tu bude izba ďalšia. Máš? Tak chvíľu to bude hotové, takže... Teď dáme obraz. Op, obrázek. Takový ďábelský, taky pojď se podívat. Počkej. Ale to vlastně neuvidíš, ty máš lidi. Hm. Tak jedna, co potom mrkni na video, nebo já ti ho vyscreenu. Tak jo, takže... To tady vypadá. Dobré, takže... To nějaký pořádný obraz tady není. No třeba ten. Teď ho dáme sem. To dáme takhle třeba, tady dáme... No, teď čaká robiť hore osvetlenie ešte. Jo, to ne, ne. Jo, oj, oj, jo. A ne, teďka mluvím o obrazech. Tak jo, já to klidně udělám. Řekni, až budu moct. Už to za chvíli potě trubujem. Aha, výborně, konečně. Takže máme jednu místnost. Teďka tady něco uděláme do týdu. Takže, co tady dáme? Já vím, co jsem udělal. Já vím, co jsem udělal. Jo, teď jsem to řekl, dobré. Tak, tady. Dáme takto. Tohle. A tady uděláme co? Potřebuju tohle. Potřebuji takto půjčit bo, ten dát sem a sem. Toto potřebuji na špičky, dobré. Jak to mám být nahoře? No, už to je. Je? Tak jestli jen pozdě to, to je dole najprv. Ještě, ještě ne. Dobré. Nebo ještě aspoň nechoď tady do té míst, vedlejší místnosti, víš, tak do té první. Já už se říkal schodiště. Ještě počkám. A ještě oblok, ještě oblok. Tak to, tady. Dobré. Tak to. A potřebuju čistku, kde jsou čistky? Tohle ne, čistku. Já to ještě urobím. Toto. Kde to je, kde to je? Tohle? Jinak víš, jako jsme začali v tady točit z těch saveů. Nebo když jsme si stěli Minecraft ostravsky, tak bychom mohli něco zase. Ty jo, vidíš, na to jsem úplně zapomněl, můžem. Obo já jsem si dneska stěhl save Pedra a Jirku Kravať, takže bychom to mohli dát CS1, až bychom se mohli napojit. Tak já to mám server, tak. A tak na jednu smyčku musíme. Jo. Věř. Praská ti mikrofon. Kde jsou knížky? Dobré, už to je v pohodě. A ne, to jsem nechtěl. Takže tady to přejmenujeme na... Jsem to seklo dobře. Tak jestli chceš, tak můžeš jít i dolů.
Já tím obnovím den. Je to trošku také, co moderné. Ten obraz v tom sexpacku vyzerá trošku tak. To je čo? Co jsi říkal? Co je za to? Co bude jde? Oj, bude. Jsem dělal jako takový modlící místečko tady. Takový oltář, kleknout. Hm. Amen. Já aspoň to tak podoprím tam. A rovno tady na druhé straně. Jak to jim zarobil, bo? Já vím, co jsem dám. Tak tam zkusím, tam půjde. Ne, to tam půjde, ukáž. A tam tom bonsai. Jo. Jo, no, máš vlastně to... na druhé texturu, takže to vidíš trošku jinak. No. Tak máš... to je dobrý obraz. Tak máš jistý. To jsem dal taky dobrý obraz. Káš? Pozri. Tam. No a prvý jdeme tu. Ok, jak to ukáž? Tady to je... Jo, tady je bar. To je pěkný. Takže středověký noc jako berce jsem měl trošku také jiné farby, ale... Jasně. Také sivo-bělé. No a sem tady trošku také... No, tu jsou dvere, najprv jdeme tu. A tak tam jdeš. Děcek to kupilňa. Taká chudá, víš. A to, že mají takovou studenou vodu, tak... No, a tu je takto, sejde. Tak to chodí nejsou. A? Můžeš pokojit, jo, dobře, ty, jak jsi to tady vymyslel? A když chceš, tak se zkus pát na tu střechu, jak jsem tam já zase zkusil. Mhm. Sorry. Ty jsi ještě neviděl střechu, ne? Ne. Ty jsi neviděl jenom ten původní, co tam ještě malinko vylepšil. No, dobré. Dobrý trezor. Mě zajímalo, co bys řekl tady na takhle, tady ty rohy, jak jsem udělal z kovu. No, tak nevím, mě se v tom třeba jako ten kovu velmi nepáčí, ale vyzerá to dobré. No, to je dobré. Tak počkej ještě, já jsem to skoro dal, tak... Ne, to jsem nechtěl, to bylo jenom podpěra, pak jsem chtěl dát na to sleby. Aha. Jako tak. Takový stříž, jako takovou střížku. Mhm, vím, co myslíš, tak... No. Tak to? Jo. Rovně to takto necelé? Pozri, že takto. Já si nechápu. Tak v tom tak případě to? Bych ti boky dal tak, no nebo takhle vyplnit. Vlastně iba takto. Tak do rohu vlastně. Hmm? Dobré. To vyzerá dobré. Mhm. Pěkně to vypadá. Myslím, by se možno to tak si to víš také. Jo. Možná toto. Aha, tam to nejde dať. Až tak to bychom to musel dať. Samo. O, to vyzerá dobré. Samo. Pěkný. Tak. Tak máme nahráno přes 40 minut, tak to ukončíme tenhle díl pro dnešek. Mhm. Tak, kam půjdem? Jdem asi. Sem. Káš? A mě bylo se pěkně vidět, co jsme dneska udělali. Já si myslím, že v dnešní práci můžeme být. Já klidně byl někde tady. Tak to? Čo? Stále to pěkně vidno. Káš? A tam to za tebou? No, iba ten dom trošku tak ze spodu vidno, možno... Takto. Kaj si? Takto. Tak to je presne nad mojou hlavou těsně. Jo, já to vidím. Tak. Může být. Jo, tak jo, to ukončíme teda. Mhm. Já potom ještě tak za kamerou dodělám to osvětlení ještě. Nahoře v tom druhém patře. Mhm. Tak jo, tak lidi, my to teda pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám tady toho video líbilo. Koukám, že se vám to tady pěkně rozjíždět, jo. Domeček na pláži, treehouse, fontána, relax zóna, teďka tohleto. A my se s váma teda pro dnešek loučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlédnutí a zase někdy. Ahoj. Čus.